V neděli 13. srpna se na stadionu v Olšinkách odehrál zápas mezi Hlinskem a Třemošnicí. Již v první minutě se domácí tým dostal do šance a díky chybě hostů byl nařízen pokutový kop. Kapitán domácího týmu jej dokázal proměnit v branku a tak už v prvních minutách zápasu vedlo Hlinsko 1-0. Avšak neuběhlo ani 10 minut a Třemošnice dokázala vyrovnat nečekanou střelu z pádu na 1-1. Tento stav vydržel až do poločasu, ale po přestávce už v 49. minutě dostal kapitán hlinského mužstva další šanci pokutovým kopem a i ten dokázal proměnit stočenou střelou až do branky soupeře. Zvýšil tak stav na 2-1. V 63. minutě dokázala Třemošnice srovnat skóre také z pokutového kopu na 2-2. V 81. minutě padl třetí gól pro domácí, čím se znovu ujali vedení. Třemošnice se snažila všemi silami dohnat ztrátu, ale bohužel se jim už zaskórovat nepodařilo. Hlinsko tak vyhrálo s konečným výsledkem 3-2 a tak si mohlo připsat výhru v krajském přeboru.